Mám takovej pocit takovej mám, co s ním. Já dnes náhle procit, už vím, že nejsem sám, co s tím. Hej lidi, prosím, vy možná víte, co v hlavě nosím, snad rozumíte, proč srdce v krku zběsile skáče. Po tomhle všem bych měl utéct pláčem. A já se cítím, já nevím jak, tak jako tak, ale tak, že by mi ta holka snad vytřela zrak. Takovej pocit takovej mám, co s ním, co mě to má v moci a na co se ptám, nevím. Hej lidi, volám pro Pána Krista, co vlastně dělám, nejsem si jistá, proč srdce moje tluče a skáče, duše se směje a zároveň pláče. A já se cítím myslela vážně. Mám takovej pocit takovej mám, co s ním. Kde jsem se to ocit a proč se vlastně ptám, nevím. Hej lidi, prosím, vy možná víte, co v hlavě nosím, snad rozumíte, proč srdce v krku zběsile skáče. Po tomhle všem bych měl utéct pláčem. A já se cítím tak jako tence. A já se cítím jak mrně v plence. Že by to snad bylo kvůli tý holce. Krucifix. Já jsem chytil poezii.